Takže nazdar lidi, Kuby asi opět tady zpátky a vítejte u dalšího let's playe. A tentokrát to je let's play na hru Warface. No a abych vám představil mého kámoše, který se mnou bude častěji hrát ten Warface, takže se bude častěji i objevovat v let's playích. Pozdrav. Dobrý den. No, to je Arius Games, kterýho teďka ne, asi zabiju. To jsem Arius. No, málo mě zabil, no to je jedno. A tohle je ruská hra, že jo? Honzo. Cože, cože? To je ruská hra, že jo? Jo, je to ruská hra, je to ruská hra. No, to. Je to původem... Tak velice správně, učíte se rychle, pane Kuba. Je to původem ruská hra a... A samozřejmě je to i evropský server, že jo? Proč by tady nebyl sekta? No, evropský server, že jo? Samozřejmě, jak jinak. No. Jsme tady mohli hrát s nějakými pořádně kvalitními Čechy, jako já mám teďka jednoho v týmu, nějakýho Ramba, co za E. No a právě... Teda se nás hodně potahá, když je to Rambo. A právě hrajeme Team Deathmatch, ale to už Team Deathmatch je prostě známý, to už znají všichni tenhle název, tým. No a... Jak vidíte, tak já jsem v týmu modrých a Ariusen je v týmu maskáčových neboli zelených. A... Líbí se mi, jak se tomu dáváš vlastní názvy, ty. No. Něco, abych vám to přiblížil tomu, kdo nezná. A tak to musíte znát každý, že jo, střílečku. Když tak si stáhněte tu dobrou hru, je to zdarma. Dostanete to v popisku videa? Určitě. Nebo kdo má Steam, tak je asi... Co, každý má s tím, tak si stáhně tak přes tým. Já jsem právě teďka bouchnul a jsem piči. Pokud budu mal... Tím jsem předběhnout. Jsem lepší prostě. Jo. Tak potom, když tak. No. A jdem si skákat pěkně do hudby. A dáme si do huby. Copyright strike na tebe. Tak teďka jste viděli, tak Ariusen tady cvičil nějaký aerobik. A to byla normálně švýcarská hvězdice. To byla švýcarská hvězdice. No. No, asi tak. Česká polívka, víš, kung pao pořádný. No. Všichni máme. Pokud byste chtěli dalších takovýchhle videí, kde jsem já sám a hraju třeba Warface v Let's Play, a nebo třeba i tak s kámošem s Ariusenem. Ariusenův ten kanál budete mít v popisku videa, budete mít i v popisku videa, kde si stáhnout Warface. Kdy to si budete chtít stáhnout, je to zdarma, nemusíte se vůbec bát, je to dobrá hra. Dá se na to mít i dobrý návyk. Každopádně se s váma loučím. A u dalšího videa se mějte. Nazdar.